Takže ahoj, já jsem fanoušek Martina Haricha, to znamená, že jsem jedna z hercevek. Hercevky vymyslela Tina ještě, když byl Superstar. No a prostě teď si poslechnete jeho písničku, jako to nejnovější, a jako měli byste si fakt uvědomit, jako že je hezký, hodný, nádherný, a jako no prostě je to písnička U2 Better for Die. Snad se vám bude líbit. On tak jako není nádherný. Jako, víš, že on za to nemůže, že má jako menší oči. Jako víš, vy taky za to nemůžete, že máte, já nevím, třeba jako 8 roků. A tak jako, víte co? Protože on za to nemůže, taky vy, prostě vám se nelíbí Martin Harris. Jenom k tomu třeba, že je mladý, nebo co? No, prostě jako, já prostě přímo, já a hercevky strašně milujeme Martina Haricha. Tak se schválně teď kolik mám na fanpage fanoušku. Takže má 38 058 fanoušků. Jako, to je docela dost, ne? No, jako prostě máte docela dost těch fanoušků, takže jako, jak se jako rozmyslete, jako Killas. Jo, aha, taky prostě písnička úplně vymaštěný, ne? Jako, no a Martin, taky krásný písničky, ještě k tomu prostě ty nejlepší prostě písničky, co kdo měl, tak tam má Martin Harris. Jako fakt se rozmyslete, komu se přidáte, k tomu Killasovi, vymaštěný, nebo Maťkovi, to je nejlepší kluk na světě, takže se fakt vezmete. Čau, Áďa. Áďa Hana Vyleželová z Facebooku.